Vodu na ruce, můžu? No, určitě, utíkej. Voda, kam chcete vám nalejet? Pojď. Voda! Voda. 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 Na mě. Voda, Jonky Vedlák! Voda!
Olympijský maratonci. Napijte se, pak běžíme dál. Lehce se dopíte, na moje banán. Voda, čokoláda, voda. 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 Voda, voda. Voda. Voda, živá. Hezký, pojď vám. Voda, živá. Voda. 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 Voda.
pojď. Voda. Každým desátým kelímku je vodka. Každým desátým kelímku je vodka. Paní řekla vodka? Ne, ale v tom desátým. Každým desátým kelímku je vodka. Každým desátým kelímku je vodka. Nikdo nevíte, kolikrát jí máte. Tak Lukáši! Pokračuj! Dobrá, jsi natočený, jsi televizní hvězda!